No. Musím na něho zavolat. Teď nemá čas. Ne, pozor, že do očička se ťukuje. No, No, teďka promluvil. A tož babička si tě užila s děrou, že? Jo, dosyta. Většinou čekají, až se ráno probudí a já jim ho dám do postele a mamka s ním ještě ležela, že? No. Potom do kočárku a uhuštala a tak, no. Dosyta. Dědeček taky. Ale stejně na ty 4 měsíce veliký je. No. jo, plně kojen. Já jsem Pavlu kojila málo, myslím ani ne 8 týdnů. Jo. Jsem nevěděla mlíka, tak potom sunar, víš? Jak mi ta babka tak mi učila ten sunar jako. A ona měla hlad nocí, poradně bečela, tak mi říká, dejte jí ten plnotučný už, víš? Aha. Dívej se na to, to je dobrý. Tož, kuk. Je dobrý Do teda. kamery. Letadlo. To má rád od nás, že? Letíme. Představ si, některé děcko by se bálo, že? Plastička se mu začala líbit, nebo začal tak jako výskat do toho. No, bude mít hlad, myslím, za chvíli. Letíme. A s tím heřmánkem, oni jsou i ty homeopatika, že jsou jakoby na sklidnění, na uklidnění, tak možná, že potom, někdy potom čají, potom ty mimina hezky spí. No. Myslíš, jako? Měla teďka i takové jakoby čípky, jako při očkování, že se můžou dávat, nebo když má teplotu, tak... Nevím, to dřív nebývalo, takže to nevím, člověče. Já jsem jí potom jí dávala, doktorka se mě ptala, jaký dáváte ten suran? 3/4 a já říkám, jo. A říkala mi ta babka porodí, neříkejte, že jsem vám říkala, že víš plnotučný, to by neměla ještě ona. No a když říkám, když měla hlad noci, já říkám, proč mi vždycky bečívala? Bo jednu dobu a ona říká, zkuste jí to, ona to má málo. No, takže. No. Co to dělají s tebou? Co? Co to s tebou dělají? A mně se líbí ty oči, jak on se dívá, jak přišel, jak se dívá týma očima. Teď si začal nějak kousat spodní red, nevím, kde na to přišel, A poslední tož to 3 má ty dny. děcka mají takové. Prostě zuby, ne? Zuby nebudou venku. Zuby ještě nejsou. Alenko, jest, vem si. Jo, dám si, děkuju. Se nějak pozoruje. Teď se dívala, jedu tam, teď se dívala. No. Tož? Dělám jak na psa. Se nám s těma miminama malýma. Ale jsou potom oni takový roztomilí, jak mají tak ty 2 roky, jak to začne mluvit. Víš, a teďka leda, co ti to vykládá. Jo, šiško, Teď jsem na internetu četla, že nějaká ještě 3 leta, že kojila a že přišla, maminko, nebuď lakomá, dej mi milíčko. No, tady u nás kojila skoro do 5 let. No to si normální židličko taky stojí, trčí tady ten kluk. Já jsem říkala, pane Bože, susedka naša, tam my jsme skoro stejně staré, ona je v Brně, ta její dcera. A já říkám, Maria, vy ho ještě kojíte? Já říkám, když bude mít 5 roků. A tak co, když mám to mlíko, no kojím má.